Dobrý den, vítám vás při poslechu podcastu s názvem Druhý poločas. Jedná se o pořad, který mapuje životy profesionálních sportovců po koncích jejich aktivní kariéry. Povedlo se jim zapojit se do civilního života? Co proto museli udělat? A co bylo na přerodu z profesionálního sportovce nejtěžší? Pomohla jim společnost kolem nich? Pomohl stát? Na to se známých i méně známých jmen ze světa sportu ptá Aleš Svoboda. Respondentem našeho druhého dílu je Martin Doktor, sportovní ředitel Českého olympijského výboru, předtím trenér reprezentace rychlostních kanoistů a později i šéf trenér. Během aktivní kariéry v rychlostní kanoistice se stal dvojnásobným olympijským vítězem, mistrem světa i Evropy a několikanásobným vítězem světového poháru. Martine, dobrý den. Dobrý den. Když takhle vyjmenuju vaše sportovní úspěchy a následnou profesní kariéru, které už jste vystoupal pár schůdků nahoru, co to s vámi vnitřně dělá? Berete to jako fakt, nebo jak to vnímáte? No, asi to beru jako fakt, tak je to taková, byla taková rekapitulace toho, té mé cesty víceméně po té, co jsem skončil se sportem, a relativně přesná, bych řekl. Já vždycky říkám, že jsem měl veliký štěstí na lidi, který jsem potkával, to i v tomhle případě samozřejmě u mě je úplně jasný, že velkou roli v tom hrál i vlastně ten úspěch, který jsem dosáhnul, protože vyhrát olympijský zlato se neděje úplně běžně, a když někdo vyhraje olympiádu a je sportovec a pak se chce věnovat dál sportu v jakýkoliv pozici, tak ať si říká, kdo chce, co chce, jak mu to vždycky pomůže. To já moc dobře vím a s tím prostě počítám. A já myslím, že to je tak i správný, protože my se všichni snažíme ve sportu o podobné věci. A tak hold, když někdo by dosáhl nějakého úspěchu v medicíně, tak mu to určitě v práci pak taky pomůže, takže je to, myslím si, přirozené. Pojďme se ještě vrátit do těch 24 roků zpátky. Do jak hodně jiného světa jste se tehdy po tom úžasném atlantském víkendu v roce 1996 probudil, když jste se mohl nazývat dvojnásobným olympijským vítězem? Tehdyž doba nebyla tak marketingově ani mediálně asi prošpikovaná jako teď, ale přesto jste se přes víkend stal celonárodní celebritou, tak co se kolem vás tehdy změnilo? No, tak já bych to řekl asi takhle. Ono v podstatě řekl bych, že lidi kolem mě, který jsem měl, tak mě udrželi v tom, že jako moc jsem se změnit ani nemohl, protože i kdybych chtěl, tak mě hodně rychle dali najevo, že hele, bacha, jako, buď normální. Což je samozřejmě velice dobré, ale na druhou stranu musím říct, ano, já jsem měl obrovské štěstí v tom, v té shodě všech okolností, a tak to nakonec musí být, protože to sportovní štěstí o tom trošku je, ale kromě toho sportovního štěstí, to znamená, že všechny ty okolnosti tam přímo jako v Atlantě vlastně hrály na mojí straně, včetně u nás hrozně důležitýho směru větru, že? Což prostě tam foukalo dva dny, zrovna tyhle ty dva dny foukalo tím mým dobrým směrem, jinak obráceně. Ale měl jsem štěstí i na to, že vlastně ty naše závody, oba dva ty závody byly relativně brzo dopoledne v Atlantě a tím pádem těsně po obědě tady u nás. Takže o víkendu lidi si sedli s kafem k televizi a koukali se na olympijské hry a zrovna jsem tam jel já. A díky tomu i v takovém sportu, jako je kanoistika, která v té době si myslím nebyla úplně nějak jako top mediálně známá, se mi podařilo, že prostě ty lidi nějakým způsobem to chytlo, protože řekněme si na rovinu, když je to na olympijských hrách, tak teda aspoň mě, nebo aspoň lidi, kteří mají nějaký vztah ke sportu, tak je chytné jakýkoliv sport, a je to úplně jedno, vlastně, jaký ten sport je. Když je tam český sportovec a vyhraje, tak je to úplně skvělý. Takže já v tomhle jsem měl obrovský štěstí, si myslím. Pak na druhou stranu, teda je pravda, že to nebylo úplně jednoduchý po návratu, různý oslavy a podobné věci, to přivítání. No, my jsme měli tady na to ještě mistrovství republiky, který jsem jel, takže jako po tom druhém víkendu, v podstatě já jsem nejvyčerpanější byl až po tom druhém víkendu, který byl tady na to. Tam už jsem fakt věděl, že teda konec, a už jsem toho měl doopravdy dost, protože těch věcí, kromě toho vyčerpání, který tam je, ale když vyhrajete, tak úplně tak nefunguje, jo, protože ta hlava vám to jako odblokuje malinko, ale ono se to někde jako projevit musí. Doopravdy ty závody nejsou úplně jednoduchý, ono to není jenom fyzicky, ale i ten jako psychicky
psychický tlak, který tam je, a vlastně celý ten víkend se člověk musí udržovat v té koncentraci, a nejenom víkend, ono to bylo 6 dní, že jo, ty závody, takže ono to je, jako než jsme se dostali k těm finálním, tak tam něco předtím bylo. Takže samozřejmě tam jsem byl pak hodně, hodně vyčerpaný a těch mediálních věcí pár bylo. No, ale zase prostě já tím, že vlastně můj trenér a otec v jedné osobě tohle uměl relativně striktně pak jako oddělit, že hele, bacha, tak teď už zase jako jdem trénovat a tohle si nechme. Tak si myslím, že v tom jsem měl obrovskou výhodu a jestli, vždycky se mě lidi ptá, jestli jsem se změnil nějak já po té, co jsem vyhrál olympijský hrák, já spíš říkám, že se změnili ty lidi, kteří byli třeba dál ode mě, to vnímání jejich, té mojí osoby. Těch blízkých lidí, to vnímání té mojí osoby bylo úplně stejný, což je důležitý, ale takový ty lidi víc dálky samozřejmě ano. Což ale zase ten sport sebou nese, a nejenom sport, ale prostě když něco dokážete v jakémkoliv oboru, tak to sebou nese to, že ta, řekněme, popularita, nebo jak bych to nazval, tam nějaká je. Vy jste kariéru ukončil v roce 2008, relativně nedlouho poté, co jste se nekvalifikoval na svoje čtvrté hry do Pekingu. Jak dlouho ve vás tehdy to rozhodnutí zrálo? No, to, ono to bylo takový, jak vždycky říkám, že na jedné straně mi někdo pomohl prostě v té Atlantě, a na druhé straně pak tady se trošku všechno s tím naším postupem na olympijské hry tak nějak hatilo postupně, vždycky jsme byli těsně ty první za tím, že jsme postoupili. Já musím to uvíct jako na pravou míru vlastně ten časosled, protože já jsem vlastně v té své hlavní kategorii, to znamená v té single canoe, jsem vlastně skončil v roce 2006 a už jsem chtěl končit úplně. Já jsem záměrně do toho roku 2006 chtěl vydržet, protože u nás bylo mistrovství Evropy. Se podařilo získat medaile na mistrovství Evropy u nás v Račicích, tam, kde jsem bydlel, teď bydlím. Takže pro mě to bylo velice důležitý. No a pak za mnou přišel ještě Kahler. Jestli bych to s ním nedal ještě, jako že bychom jeli debla ještě 2 roky, že zkusíme prostě ten Peking. Takže jsme to zkusili, trénovali jsme na to hodně, měli jsme dobrý závody, horší závody. Já vím, že ten první rok jako hned jsme byli prostě v polovině finále a nějaký 5. místa z Evropy, prostě fakt to nebylo špatný. Na mistrovství světa, kde se rozhodovalo o tom postupu na olympijské hry, tak se nám podařilo v semifinále vyhrát s nejlepším časem. Bohužel prostě jeden závod ve finále nám fakt jako nevyšel, no a pak jsme se hol do toho Pekingu nedostali přímo. Pak jsme se snažili ještě ten druhý rok. Zase jsme byli ta první loď, která tam prostě jako nejela. No ale nakonec jsme tam měli jet a to kvůli tomu, že vlastně maďarská loď získala vlastně dvě ty postupové kvóty a oni se vlastně rozhodli tu jednu deblovku vlastně vrátit. No. Jenže tam bohužel nastala taková ještě extrémně nepříjemnější situace, že vlastně Jiří Kolonič, můj dlouholetý soupeř a kolega prostě na té kánovi, umřel na tréninku, prostě náhle mu přestalo fungovat srdce, prostě najednou nebyl. No a Maďaři se rozhodli, že vlastně budou muset využít všechny ty místa na rozdíl od té původní úvahy, protože by tu novou deblovku nedokázali dát do těch dvou tratí. No. Takže jsme měli smůlu, ale ono to je takový, co jak si říká, no tak budíš ještě, když to tak bylo. Takže tam jsme měli trošku smůlu a ale brali jsme to tak nějak prostě jako, že to je život, že se jako nedá moc nic dělat. Já si myslím, že pro Jirku Hellera to bylo daleko horší, protože on, pro něj to byla možnost dostat se na olympijské hry a už jsem přece jenom toho za sebou měl relativně dost, a tak z téhle stránky to bylo horší. Takže já jsem to tak nějak prostě bral a já musím říct, že tím, jak jsem i hned naskočil do toho koloběhu břeva, vlastně i hned jsem se stal šéfem reprezentace, a neměl jsem moc času na to jako přemýšlet, co bylo, nebylo. Takže jak já vždycky říkám, že jsem prostě i hned přeskočil z lodě na břeh, tak to bylo. Vlastně už jsem se začal od podzima zabývat fungováním té reprezentace a pracovat na tom. A jsem moc rád za to, že tahle nabídka přišla, protože pro mě to byla obrovská zkušenost i do toho, co teď vlastně dělám, protože já vlastně díky tomu znám všechny ty pozice, které tam v tom týmu nakonec fungují, to znamená sportovec, ten trenér i vlastně teď z hlediska řízení té výpravy, tak prostě to znám z těch různých pozic, což mě hodněkrát jako pomůže.
O tom určitě ještě bude řeč, pojďme tedy i my přeskočit z lodě na břeh. Mluvíte o tom, že jste se stal trenérem reprezentace rychlostních kanoistů, šéftrenérem. Vy jste se na to tehdy už nějak vnitřně, podvědomně připravoval, anebo přišla nabídka a vy jste ji vzal? Řeknu to jednoduše, já jsem celý život se zabýval sportem a studoval jsem nakonec ten sport, mám prostě fakultu tělesné výchovy a sportu. Dokonce jsem si udělal vlastně i doktorát v těch sportovních vědách, nebo jak bych to řekl, přestože ten titul zní doktor filozofie, ale to je jen tak, protože to zrovna se tam dává. Jo. Ale takže mě bylo přirozený, že nějak dál s tím sportem tam budu. A ono, řekněme si na rovinu, že v té době ta česká reprezentace byla relativně v takové jako krizi, protože z těch vrcholných soutěží jsem v podstatě jako dlouhodobě zvozil medaile jako já. Jenom já a vždycky někdo se tam jako objevil, nějaký výsledek drobnej, ale nic jako dlouho dobější a jako koncepčně, že bychom měli nějaký medaile za sebou, víc to moc nebylo. A tak se nabízelo prostě úplně změnit fungování té reprezentace. Jsem moc rád, že tato nabídka přišla a že jsem to mohl realizovat, protože to byla velice zajímavá práce a nevím, jak moc velkou měrou já jsem přispěl v tom, že teďka prostě ty medaile od té doby nějak tak jako se vozí, ale byl jsem u toho startu, byl jsem u toho, kdy se to podařilo malinko nakopnout a šlo to až k těm olympijským medailím v Londýně, což samozřejmě nebyla úplně jednoduchá cesta a zase to záleželo vůbec ne na mě, to záleželo na těch lidech, kteří byli okolo té vody, to záleží především na těch trenérech, kteří jsou schopní připravit ty plány a samozřejmě nejvíc na těch sportovcích, který tam musíme mít ty talenty, museli přijít. Bylo to zase v souvislosti s tím, že Pavel Hotmar, současný šéftrenér v té době, vedl vlastně tu juniorskou část reprezentace plus vlastně takový ten, řekněme, tu mládežnickou část té přípravy a bylo to dobře nastavené. Vlastně vygenerovali se tam talenty, který potom dál udělali ten medaile, takže těch věcí bylo zase hodně a asi jsem měl v tom i trošku štěstí, že jsem u toho byl, ale ono to jsem vyznívá, za to rád. Ono to vyznívá, takže ten váš přerod ze sportovce na trenéra byl naprosto přirozený. Je to skutečně tak, že to nebolelo, že to šlo samo, nebo jste třeba to negativní, to těžké, ty komplikovanější začátky zapomněl, hodil za hlavu a přebyly to ty úspěchy? No, já se ani nepamatuju, že by byly nějaký problémy, protože prostě tam je to hodně o komunikaci s lidma, v tom si myslím nemám úplně jako problémy a hodně šlo o to, že se prostě museli třeba některý názory, které šly proti sobě, sladit tak, aby celý ten celek jako reprezentace fungoval. To se mi asi povedlo a já tam fakt nevidím moc těch překážek. Mně se ta práce líbila, jsem byl moc rád, že jsem mohl zůstat u sportu. Nechtěl jsem dělat nic jiného a navíc jsem se potkával s těma lidma, i když trošku z jiný pozice. Furt jsem jezdil po těch závodech, to prostředí bylo takový podobný jako předtím, ale samozřejmě jsem začal uvědomovat, jak ten sportovec vlastně to má jednoduchý v uvozovkách, protože pak už musí jenom závodit, že? A všechno ostatní se mu připraví, ale pozor na to, ono tam zas na té trati mu nikdo nepomůže a já teda jsem mockrát neměl ten pocit, tak jak to někteří mívají, že by radši jako stáli na tom startu a radši by závodili, tak to mě jako trenérovi nebo i teď, to se by mockrát nestalo, protože já moc dobře vím, jaká strašná dřina to je, jak je to strašně psychicky náročný, protože ať si říká, kdo chce, co chce, ale nakonec je to ten závodník, který to tam musí předvíst, který trénuje třeba 15 let a pak má na to 2 minuty, aby předvedl to, co za 15 let tam trénoval. A to už za ně nikdo neudělá. To už ten trenér na břehu se může otočit a koukat se někam jinam, protože stejně s tím nic neudělá. Právě chci říct, že ten trenér už to potom neovlivní, že to je v úzovkách výhoda i nevýhoda toho závodníka, že to je na něm. Že... Je to tak, ale tak ty role jsou takhle rozdělený správně, si myslím. Pojďme dál ve vašem životě. Vy jste potom o 4 roky později se dostal na tu současnou pozici sportovního ředitele Českého olympijského výboru, což sebou mimo jiné obnáší být šéfem českých misí na olympijských hrách. Já vím, že vám tehdy byl na začátku váš předchůdce František Dvořák k ruce, ale stejně.
Jaké to bylo vlézt si do bod někoho, kdo byl předtím šéfem mise na 8 olympijských hrách a pokud se nepletu o nějakých 16 univerziádách, bál jste se? Nenazval bych to strachem, spíš jako respektem, a proto i jsem byl rád, že Franta Dvořák chtěl tady ještě zůstat a pomáhat mi v tom. On mi v podstatě už vlastně ty 4 roky předtím, když jsme se potkali, tak mi říkal, hele, já to vemu ještě to jedno 4letý období, ale pak prostě s tebou počítám, že to půjdeš dělat místo mě, což mě tenkrát jsem se smál tomu, tak jak jsem tomu nevěnoval, jsem tomu úplně nějakou pozornost, ale postupem času, jak jsme se jako vlastně potkávali v různých pozicích, tak jsme se víc a víc domlouvali na tom, že by to mohlo fungovat. A vlastně v Londýně na olympijských hrách jsem tam byl jako reprezentační trenér kanoistiky, ale on zároveň vlastně Franta mě tam jmenoval zástupcem šéfa mise, protože my jsme byli v té jiné vesnici, kde byli veslaři a kanoisti rychlostní v tom Eatonu. Takže vlastně už tam mě trošku jako postrčil do role, že musím řešit i něco jiného, než jenom to trénování, což si myslím, že bylo dobře pro mě, organizačně dobrá škola. No a pak prostě jsme se na tom tak jako domluvili a naštěstí teda jsem vlastně našel to pochopení i u Jirky Kejvala, současného pana předsedy ČOV, kdy já původně jsem šel s tím do toho, že bych vlastně kandidoval přímo na tu Františkovou pozici, kdy on byl vlastně místopředsedou, zároveň s tím, tedy šéfoval vlastně tomu sportovnímu úseku. Ale Jirka chtěl přestrukturalizovat celý ten systém tady na olympijském výboru na to, aby vlastně ty místopředsedové byly takový ty neplacený funkce a na tu v uvozovkách práci tady prostě byli lidi, kteří to budou dělat takzvaně ne na plný úvazek, ale na víc, bych řekl. A takže jsme se domluvili vlastně na tom systému, který funguje teď, že já jsem víceméně jako zaměstnanec, jako sportovní ředitel a ten sport mám na hrbu, ale jo, nemusím tolikrát, neříkám nikdy, ale nemusím tolikrát vymýšlet nějaký politický rozhodnutí, který by to usnadnili, což samozřejmě tohle nechávám právě na panu předsedovi, který si to by vždycky za mě někde jako vyžere, ale tak je to přirozeně. Já jsem rád, že vlastně to takhle funguje, protože mě ta práce strašně baví a nemusím k tomu řešit další věci, které bych třeba musel. Když jste tenkrát na tu současnou pozici přicházel, tak jste říkal, že sem nepřicházíte dělat nějakou revoluci, že není třeba měnit ta zásadní filozofii. Zůstalo u toho? Nebo bylo potřeba postupem času do toho říznout? Ne, myslím si, že ne, protože ono fungování toho, té výpravy toho systému bylo nějak nastavené, ale prostě v každé době funguje nějak jinak a já si myslím, že jsem do toho se snažil vníst daleko třeba víc toho v uvozovkách servisu pro ty sportovce, tak aby měli všechno, co potřebují, nejen sportovci, ale ty trenéři, reprezentační týmy jednotlivých sportů a tak dále. Ale žádná revoluce prostě nebyla, to ani nemohla být. Jo, to, jakože za tu dobu se událo x změn, to je pravda, ale to je tak jako spíš tím vývojem revolucí toho všeho i toho sportovního prostředí. Když ten terminus technicus nemám úplně rád, ale prostě Jsme jinde. Vemte si za tu dobu, jak jinak se používají třeba mobilní telefony, to je jenom takový jako detail, ale ono se to nezdá. Kolik aplikací, které jsou zaměřené na sport, tady máme další věci. Takže samozřejmě s tím člověk musí držet krok. A jsme někde jinde, nicméně ta základní filozofie v tom, že my jsme tam pro ty sportovce a sportovní týmy, tak to se snažíme držet. No. Na základě toho, co jste říkal před chviličkou, tak předpokládám, že to, že vy jste sám byl úspěšný vrcholový sportovec, je pro tuhle pozici výhoda tím, že proběhla určitá restrukturalizace, takže se víc hodí ryzí praktik a není to bafíkovská pozice, není to ryzí funkcionařina, ale více hodí to, že jste si tím prošel, že jste si to vyzkoušel. Dá se to tak říct? Myslím, že ano. Já tomu věřím. Už jsem to říkal, prostě myslím si, že to, že jsem prošel
vlastně po tom schodišti nahoru a každý tu pozici tam jsem si zkusil, tak jako vím, jak ty lidi se třeba se cítí, že to mi samozřejmě pomáhá a na takový ty, řekněme, praktické věci, které už třeba z mýho pohledu by mohly jít za hranu zvládnutelnosti, tak na to prostě ty lidi v týmu mě upozorní, že někdy nejde, jsou nějaké věci, které se musí nějakým způsobem udělat. A ono taky mezi náma. Celý ten systém přípravy na olympijské hry ze strany jako komunikace s tím organizačním úborem podobně je nějak nastavený a ono těch jako možností v některých případech ani moc není. Jo. Tam je x věcí, v kterých se musím nakonec dostávat do konfliktu s těma jednotlivýma sportama do sportovního týmu, aniž bych chtěl, ale musím. A to je třeba otázka toho, kolik trenérů jim vezmeme na olympijské hry. Mm-hmm. Protože kdyby to byla jenom otázka peněz, tak to si tady vždycky nějak uhraju, protože prostě sport tady je na prvním místě, věřím tomu. A to zajištění těch sportovců je potřeba maximální. Jsou to olympijské hry, prostě se to nejvyšší soutěž za 4 roky. Ale ono to tak není, ono to není o financích, ono to je o tom, co vlastně ten pořadatel vám dovolí z hlediska počtu těch lidí toho doprovodu. A jelikož takový jednoduchý pravidlo na ty olympijské hry funguje, že na dva sportovce připadá jeden člen doprovodu, včetně celého týmu přípravního, včetně medicínského týmu, který tam máme široký. A jediný, jak to můžeme jako nějak dohonit, aby jsme nabrali čísla trošku navrch, je vlastně vystřídat ty lidi, což se taky dá. Ale to zas moc úplně nejde z hlediska toho programu těch. Takže my se tam dostáváme jako 100% do konfliktu právě kvůli tomuhle, že třeba ty týmy jsou zvyklí jet s 10 lidma na mistrovství světa a já teď jsem schopný jim vzít 5, protože prostě to jako nejde. Takže pak to doháníme různě těma akreditacema jako mimo vesnici a podobně a to samozřejmě moc lidem se do toho nechce, protože prostě to není takový to plnohodnotný, že tam člověk na těch olympijských hrách je. Ale nedá se nic dělat, prostě to je boj a boj to vždycky bude, protože nikdy se nebudou zvyšovat ty kvóty na ty doprovody, protože prostě ta akce by byla nerealizovatelná, to bylo tak velký, že prostě by to nešlo, takže no. A tam třeba musím trošku jako nad tím přemýšlet i politicky, když se mi to nelíbí. Vy jste vždycky říkával, že jste nikdy nechtěl být a proto nebyl sportovcem, který by jenom tupě vykonával to, co mu trenér řekne. Jaké to potom bylo, když se ty role obrátily, když jste byl trenér a vlastně i v současné pozici, jak se vám komunikuje s těmi, kteří, neříkám přímo šňabají a stěžují si, ale hodlají diskutovat. To je naprosto samozřejmě a bez těch by to prostě nešlo. To jsou lidi, kteří vás potom dostanou vejš, protože jste nucený přemýšlet nad těma věcma, které vám řeknou a rozhodně se nikam dál a vejš nedostanete s člověkem, který řekne tak jo, tak, takhle to bude, mě to nevadí. Ale to neříkám, že by to museli tak nějak jako řešit všichni, to asi jako ne. Ale já spíš se snažím vždycky z těch myšlenek, který, nebo i z těch různých v ozovkách stížností nebo připomínek, který dostanu, si brát vždycky to nejlepší. Prostě jako, jo, já se potkávám s lidma, který ve sportu dělají, který prostě mají nějaké zkušenosti. Já nemůžu rozhodovat prostě za někoho například, nevím, nominaci ve spírání nebo podobně, prostě na to nemám absolutně právo a důvod. To znamená, hodně spolupracujeme se sportovníma svazama, protože tam mají to know-how těch jednotlivých sportů a ty specifika těch sportů oni znají. To znamená, nejhorší, co by mohlo být, by bylo, kdybych si tady jako na Vinohradech sednul a koukal se dolů a řekl bych si, tak vás pojede tolik, vás pojede tolik, vás pojede tolik. Tak to nefunguje. Prostě jo, tam ten přenos těch informací na obě dvě strany musí být a potom to funguje. Vy už jste zmínil, nebo já jsem zmínil Františka Dvořáka, vy jste hovořil o tom, že jste potkával během svojí cesty sportovce, trenéra, funkcionáře, ty správné lidi. A vzpomínám si, že tehdy František Dvořák říkal, že se vás už vytipoval jako sportovce a vlastně jako studenta právě na Fakultě tělesné výchovy a sportu. Co dál, co nebo kdo vám při přerodu ze sportovce do té současné pozice pomohlo nejvíce?
Přesně tam bylo řečení, že ten Fanta Dvořák už jako v tom přemýšlel dlouho dopředu a je to i způsobený tím, že vlastně oni byli taková parta kolem profesora Bosáka, který byl kdysi děkanem fakulty a dokonce kdysi byli ministrem sportu, si myslím. Pak jim to velice rychle skončil, protože nesl Palachu, rakev a podobně, takže profesor Bosák fungoval dál jako takový guru sportovní na fakultě tělesné výchovy a sportu a vlastně v tom kroužku kolem něj bylo mimochodem byl i můj otec, i vlastně Franta Dvořák a jsou vlastně stejně starý. A já u profesora Bosáka jsem i konzultoval vždycky každou moji seminární disertační práci a podobně, protože to prostě byl člověk, s velkým přehledem sportovním a hlavně i s přesahem do, řekl bych, dalších oblastí, ale i třeba do té trošku sportovní politiky. Takže já si myslím, že to vzniklo, tak myšlenka takhle nějak tam v tom kroužku a tím pádem jsme se s tím Frantou znali a my jsme se potkávali právě i v pozici vlastně, s který já se teď potkávám s trenérama a se závodníkama nebo sportovcema, kdy občas jsme se i jako neschodli, myslím, relativně často s tátou jako diskutovali o detailech toho, jak to má být a podobně. A tak si myslím, že tohle to hrálo velikou roli a mi to tak jako naznačoval víceméně, že bych chtěl, aby to takhle bylo, ale třeba za začátku jsem tomu nevěnoval úplně takovou jako, ne pozornost, ale úplně jsem si neříkal, že by se to mohlo stát. A teď jsem rád za to, že to tak je. Měl jste někdy strach z toho, co bude, až jednou přijde ten den, kdy opřete loď v loděnici do kouta a řeknete dost, nebo jak jste říkal v úvodu rozhovoru, jste si myslel na to, že v tom sportu se i po skončení kariéry nějak prosadíte, že to zkrátka bude? No tak ono teď z pohledu jako teď aktuálně říkat, že jsem věděl, jak to bude, to je asi blbost. Já spíš bych to řekl tím způsobem, že jsem vždycky chtěl v tom sportu zůstat a dělat něco ve sportu. To znamená, že jsem ani o ničem jiném nějak výrazně nepřemýšlel. Kromě jednoho jediného drobného okamžiku, protože naše rodina z maminčiny strany byla lékařská, děda i babička byly oba dva vlastně lékaři, dokonce primáři. A tak vlastně jsem si podal přihlášku kromě fakulty tělesného sportu i na medicínu. Mm-hmm. Ale tam jsem se nedostal, že tím tato epizoda skončila a vešel jsem na fakultu a jsem za to moc rád, protože s medicínou bych rozhodně nebyl tam, kde jsem teď. Teď ale třeba bych byl zase jako, nevím, vynikající specialista, lékař. Nicméně myslím si, že je to daleko méně pravděpodobnější, že by se to stalo, než to, co se stalo doopravdy. Takže jsem rád za to, že jsem se nakonec dostal na tu fakultu a že jsem vlastně ten sport takový studoval dál, protože já jsem prošel sportovní gymnázium v Pardubicích, což pro mě byla škola doslova, jako veliká škola a hlavně to pro mě bylo podstatné pro mou další sportovní kariéru, ale i pro to studium. Vy, pokud se nepletu, jste byl zhruba v polovině magisterského studia, když jste získal 2 zlata na olympiádě v Atlantě. Je to tak? Ani nevím. No každopádně chci se zeptat na to, jestli to tehdy bolelo, tenkrát poubení studia a takhle vrcholový sportovní kariéry. No není, vůbec nic nikdy není zadarmo, že jo, to jako víme. Právě. To znamená, jako je pravda, že mně se povedla ta škola vystudovat právě kvůli tomu, že třeba ty první 2 roky vlastně od roku 92 do roku 94-95 jsem relativně poctivě jako odsloužil, odchodil a vlastně většinu těch podstatných různých zápočtů a zkoušek a tak dále jsem udělal v té době a pak už nějakým způsobem jsem se snažil tu školu vždycky zvládnout. Paradoxní na tom je, že jsem nikdy vlastně nepřestoupil na jak se tomu říká? No, jako kombinovaná no, ona tady je teď kombinovaná forma studia, jak já říkám, sama se to říkalo dálkový studium a denní studium. No, já jsem chtěl použít aktuální ty, ale budu říkat, prostě nepřestoupil jsem nikde na dálkový studium.
A byl jsem opravdu denní student a proč to říkám, no, protože ten jeden rok, a teď nevím, který to byl, ale rozhodně asi to byl nějaký důležitý olympijský, nebo nevím, ten jeden rok jsem v té škole opravdu byl jeden den, tak to jsem říkal, jsem přesně jako denní studium, to je ono, ale na druhou stranu na ten další rok jsem samozřejmě musel odchodit všechno, já jsem rozkládal ty ročníky, takže to nebylo jako, jako jednoduchý, to zní to jako taková veselá historka z natáčení, ale já jsem si většinu těch věcí musel odchodit. Samozřejmě stalo se, že jsem, nevím, přišel, a to mám velice hezkou příhodu z nějakého zápočtu z volejbalu a tam mě dokonce snad vyhodili, abych si něco neudělal, že tam nemám jako riskovat zlomení prstů a podobně. A tak já, to, bylo to o přístupu každého toho kantora, který tam byl, toho profesora, který samozřejmě byly dva přístupy od sebe vzdálený, jedny, který mě to chtěli osolit, ale těch bylo strašně málo, to musím říct. Obzvlášť teda přímo na fakultě, já jsem pak přestoupil ze studia tělesná výchova a biologie na studium tělesná výchova a sport, protože ta biologie na té přírodovědecké fakultě jsem fakt jako nedával časově, spíš jako než to se nešlo. A na té fakultě tam prostě naprostá většina těch lidí, ono když to tak jako vypadalo, tak některé ty moje zkoušky vypadaly tak, že já jsem chtěl předvíst, co jsem se naučil, ani jsem neměl tomu možnost, protože většinou ty, obzvlášť ty hodně sportovní zaměřený předměty, tak tam ty lidi spíš se snažili vyzjistit to, jak to děláme a podobně, což prostě si myslím, že taky tak jako správně, jo, a ta, díky tomu, bohužel úplně to tak není, ale ta fakulta by mohla fungovat i takhle. To mě právě zajímá, jestli jste pořád s FTVS v kontaktu, jestli tam učíte. Já na fakultě lesní výchovy a sportu jsem jednak ve vědecké radě a jednak tedy tam se snažím zajišťovat výuku sportu tělesná výchova. Ne, to... Sport v přírodě? Ne. Ten předmět se přesně jmenuje Organizace tělesné výchovy a sportu v České republice. Aha. Ale já teď hledám nějaký název, který by to tak jako objasnil. Je to o fungování sportovních prostředí, je to takových sportovních organizací. Probíráme tam samozřejmě hodně olympijský výbor, probíráme tam prostě ty další organizace, které ve sportu fungují. A spíš takový, řekněme, koordinátor, protože si myslím, že na tohle jsou lidi povolaný, kteří když tam budou přednášet, to bude lepší. Takže, ale je to, pokud se nepletu, další místo, kde jste vlezl do obuvi Františka Dvořáka, protože no, na podobný předmět jsem viděl, tehdy, to jsem viděl, to mě prostě Franta jednou krásně nepřišel, řekl, hele, já už to tam učit prostě nemůžu, já už to budeš učit ty, no, takže jsem to zdědil. A víceméně teda funguje to podobně jako za něj, protože samozřejmě já řeknu příklad, přece nevím o mezinárodní diplomaci sportovní, nebudu tady od kolegyně, která to má u nás na starosti, si to neopíšu, pak jim to tam neřeknu, to bude lepší, když požádám kolegyně a ona to tam řekne, protože jim to řekne daleko líp, i se všema detailama, a pro ty studenty to samozřejmě má nesrovnatelně vyšší hodnotu pro jejich budoucí fungování. No. Takže jo, na fakultě funguji, teď občas jako, já jsem z toho malinko naštvaný, protože tam ten sport se mi zdá jde trošku do pozadí a to mě strašně mrzí a jsem naštvaný a to, i tuhle jsem rozčílil paní děkanku, protože jsem mi napsal takový mail, že se mi to nelíbí a podobně. Ale prostě já to tak cítím a občas to i řeknu, no, takže jako. Mě právě ještě zajímá, jestli máte pocit, že se daří vysokým školám v Česku, pokud se teď budeme bavit o příkladu FTVS, těžit z vědomostí a kariér bývalých úspěšných studentů, jestli o to stojí a jestli to umí využít. No, já se drobně obávám, že úplně v případě té fakulty ne, no. Což mě mrzí, mě to jako strašně mrzí. Určitě, jestli zase paní děkanka mě uslyší, tak mě bude to nadávat, ale já hold to tak mám, já, je to pro mě alma mater, chci pro tu školu jako co nejlepší, to jde, ale to hold člověk může být občas i kritický a je pravda, že škoda, ale ono, možná je to v systému celého hodnocení vysokých škol jako takových, protože jestliže to hodnocení je daný nějakou publikační činností a podobně, podle toho se hodnotí, tak pak jde do toho, jako, řekněme, tohle, o čem se bavíme, třeba hůř jako dostat. No. Na druhou stranu mělo by pro každou tu fakultu být
jako základním jejím snažením, aby ty lidi, kteří prošli tou školou a jsou v té nějaké oblasti jako fakt dobrý, tak aby je zpětně využila, protože oni to většinou udělají velice rádi, protože mají k tomu nějaký vztah. No. Ale no, teď jsme se trošku dostali jako do, řekněme, do oblasti, ve které jsme teď v poslední době malinko bojovali s fakultou. Snad se to nějak srovná. No, protože já to beru takhle, já to beru z té sportovní stránky. Ono zase prostě z té akademické a vědecké stránky to může jako připadat trošku jinak. Ale já furt si myslím, že třeba spolupráce se sportovními svazy je prostě základem toho fungování té fakulty, aby to šlo, aby prostě jsme měli ty odborníky do budoucna. Já se na to neptám kvůli tomu, že bych chtěl očernit FTVS, já jsem ji sám vystudoval a mám k ní taky vztah, protože to je alma mater, ale spíše to zapadá do konceptu toho podcastu, když se bavíme o tom, jakým způsobem mohl nebo může sportovec skloubit kariéru se studiem, tak do jaké míry je to i přístup té školy, jak tomu sama jde naproti, jak funguje to prolínání. My už se blížíme k závěru, poslední dvě věci. Zaujala mě jedna věta, kterou jsem si přečetl v nějakém starším rozhovoru s vámi. Vy jste říkal, z tréninku jsem si nikdy ze subjektivních příčin neulevil. Nikdy v životě. Jak vám tenhle životní postoj pomohl do další kariéry, protože předpokládám, že se nezměnil? No, tak to nevím, jestli pomohl, ale... Jo, snažím se prostě, ale taky se to občas nedaří, protože to je naráží to na to, že v tom sportu, když je člověk sportovec, tak musí být v některých případech, nebo ve většině případech, musí být nekompromisní. Tak to je, protože chci vyhrát, tak prostě musím být naprosto nekompromisní a hold v rámci samozřejmě pravidel, v rámci fair play, v rámci vší slušnosti, ale prostě je to o tom, že chci vyhrát. To znamená porazit ty druhý. Ono se to prostě tak prolíná. Kdežto v té mý pozici třeba to tak úplně nemusí vždycky být, protože tam opravdu se pracuje třeba s větší skupinou lidí a teď se dostanu do situace, kdy ty kompromisy udělat musím, protože bych se jinak dál nedostal. Nicméně nemění to nic na tom mým postoji, že prostě věci se mají dělat pořádně. Někdy mám s tím problémy, že i některé věci, které v něm měli dělat pořádně, jak dělám, ale tak to prostě je. No. Ještě jedno téma na závěr. Vy jste členem komise programu Duální kariéra při Českém olympijském výboru. Jak se podle vás daří sportovcům pomáhat v Česku, jak hodně o to stojí a jak hodně si uvědomují, že je potřeba fungovat a začít pracovat i na něčem jiném už v průběhu sportovní kariéry? Osobně si myslím, že tahle ta oblast byla dlouhou dobu pomíjena u nás, nepracovalo se na ní, ale teď musím říct, že na všech různých úrovních už se o tom alespoň začíná mluvit. U nás ta komise duální kariéry tu vede Katka Neumannová. Já jsem moc rád za to, že to dělá, protože i s, řekněme, s omezeným budgetem se tam dokázala realizovat pomoc relativně velkému počtu sportovců. A líbí se mi to, že ty sportovci už o tom začínají trošku přemýšlet. Jo? Už to není takový, jak dřív, že prostě jo, tak jsem na Dukle a teď budu sportovat od rána do večera a pak najednou skončím a říkám, co vlastně teď budu dělat. Tak už většinou to tak není. Už si myslím, že ty sportovci o tom přemýšlí, co dělat do budoucna, protože prostě ono to chvíli trvalo, než jsme si zvykli, že a sportovci to mají o to těžší, než si zvyknou na to, že už teď nikdo neorganizuje a musí se organizovat sami. Jo, takže já jsem za to moc rád. Myslím si, že bychom mohli jít ještě dál. Už před dlouhou dobou, třeba v Německu, vím, že fungovalo takový ty různý částečný úvazky pro aktivní sportovce, který vlastně díky tomu se dostali do toho prostředí a pak mohli plynule prostě naskočit. To si myslím, že u nás by se mohlo taky ještě dotáhnout. Ale není to prostě jednoduchý. Jo? Ta mentalita nejenom sportovců, nejenom těch lidí na té jedné straně, ale ta mentalita těch lidí na té druhé straně je potřeba malinko ne změnit, ale aby si uvědomili některé věci, které tady fungují, včetně třeba té společenské zodpovědnosti, která přesně tuhle oblast zahrnuje, protože tam ta firma, která by do takovéhle věci třeba šla, jak by z toho mohla mít obrovské benefity,
byli někde, holder do toho musí investovat a na druhou stranu získá, co se týká sportovců, vlastně sportovci jsou většinou špičkoví zaměstnanci pak. Protože jsou zvyklí makat. Jako, to je důležité, když někdo prošel tím sportem a ví, že jako nic není zadarmo. A k tomu úspěchu se musí člověk prokousat a musí k tomu propracovat. Tak stejně tak funguje potom i v tom zaměstnání a myslím si, že tak, jak se říká, jo, sportovci ty, oni vlastně nic neumějí, jenom trénovali, to není vůbec pravda, protože ten sportovec jako takovej, když potom se mu najde ta správná oblast, která ho baví a který on může podávat ty výkony i po té, co skončil se sportem, tak si myslím, že to je jako benefitní na obou stranách, jak na stranách toho sportovce, tak toho zaměstnavatele a nakonec i na straně třeba té sportovní organizace, která se o to nějakým způsobem zaslouží, ať už je to tady u nás olympijský výbor nebo třeba jednotlivé svazy, protože pro ně to může mít pak benefit do budoucna. Říká Martin Doktor, sportovní ředitel Českého olympijského výboru a respondent podcastu Druhý poločas. Martine, moc děkuji za váš čas. Já díky za pozvání, děkuji taky.